nezměnila třídní postavení umělce stejně jako vědce, masifikace vzdělání a vlastně. Nevím, jak je to v umění, ale každopádně věda dost průmyslovila. Už to dávno není takové vznešené barání v podstatě světa jako v antice nebo ve středověku. V podstatě jsme spíš přešli ve vědě k masové výrobě nějakých vědeckých výsledků, takže mám pocit, že to vzdělání, které dává buržoázní třída umělců stejně jako vědec, už nás neodlišuje od proletariátu. Konec konců s moderní technologie proletariát se musí vzdělávat a masifikace vzdělání vede k tomu, že ti vzdělanci už jsou vlastně taky součástí toho proletariátu. Takže není to náhodou už teďka tak, že umělci i vědci patří proletariátu a není proč zrazovat buržoázní třídu, naopak je třeba angažovat se tím, že bude umělec hájit zájmy své vlastní třídy? No, nevím, nakolik jsem povolán nějak reagovat na tuto otázku. Je možné, že to činní rozlišení, se kterým pracoval Benjamin v tom textu, je dnes už do určité míry překonáno. No, nebo se na to trošku jinak. Já nevím, objevuje se v současnosti řada uměleckých projektů nebo uměleckých tendencí, které se snaží reflektovat postavení umělců v nějakém výrobním procesu a převážně se zaměřují na nějaký aspekt prekarizace. Čili umělci jsou schápeni především jako představitelé prekariátu. A pokud se vezmeme vážně to Benjaminovo volání po nějaké reflexi toho, jak umělec funguje v aparátu výrobní produkce, tak současnou podobou této reflexe je právě asi reflexe prekárního postavení umělců, která se asi moc nejší od postavení vědců. No. Já jsem tím příspěvkem, nebo tím zamýšlením, ne tím, v čem by měla spíšovat ta zrna, mířil spíše na otázku nějaké na otázku jazyka umělecké tvorby, na otázku její srozumitelnosti, na otázku toho, pro koho to umění tvoříme, protože ačkoliv to postavení umělců v systému výroby se možná poměnilo, tak hradba nebo nějaká distance mezi, řekněme, vysokým uměním a masovým vkusem stále zůstává velmi výrazná. A tento požadavek postavit se tady na stranu nějakých širších mas a spolupracovat s nimi v jejich nějakém revolučním zápasu. Mohlo sebou vést i takovéto svádění k používání, řekněme, snadněji srozumitelných nebo určitých populistických uměleckých prostředků k tomu, aby vlastně ty nejširší masy obyvatel mohly přijmout umělce za své. Což si nemyslím, že by mělo být cíl. To už je možná spot Kill versus Mácha. Kdo? Josef Kajetán, Kill versus Karolina Mácha. Jo, jsem. Dobře, tak jestli otázka odpovězme dostatečně, poprosím. Já bych se chtěl zeptat jakoby na takovou praktickou otázku. Jak si myslíte, že je třeba v našem vzdělávacím systému i třeba v uměleckých školách, jakoby to, co jste tady dneska prezentovali, tematizováno, nebo jak ty třeba adepti toho nějakého umělecké produkce vůbec si uvědomují, kde třeba stojí, jak stojí, jo, jestli třeba v rámci toho vzdělávání na středních, potom akademického vzdělání vůbec tyhle ty otázky padají, nebo tyhle ty téma padají, jestli vůbec jako znají Benjamina, znají další věci, nebo ne, jestli prostě se věnují čistě jakoby té technice, nebo jestli mi rozumíte, jo? Jestli do jaký míry je ta hegemonie i daná tím, že vlastně spousta těch umělců vůbec neví, že takovéhle věci jsou, že nějaký třídní analýza existuje a že existoval Marx, že existoval Benjamin, Adorno a tak, a prostě věnují se čistě technikám třeba těch uměleckých
té tvorby a tak dále. No, tak. Já toto časté působím na jedné umělecké škole jako pedagog, tak snažím se tam o těchto věcech mluvit. No, já jsem jednu přednášku o Maxovi, ta byla tady nejméně navštívená a přednáška za vše, co jsem měl za celý rok. No, já myslím, že toto do určité míry začíná být reflektováno za, řekněme, ateliérové výuce na těch uměleckých školách. Ovšem, spíše s ohledem na fungování v produkčním systému umění. Ti studenti už na té škole se nezabývají pouze, já nevím, technikami malování nebo sochování, ale získávají informace i o tom, jak třeba budou fungovat v galerijním systému. Někteří pedagogové velmi silně tlačí na to, aby umělci nebo studenti umění zakládali své vlastní galerie a snažili se fungovat nějak emancipovaně v tom systému umění, aby prostě nečekali na to, až je nějaká instituce osloví. Ale obávám se, že tato reflexe nějakého postavení umělců v rámci nějakého systému produkce se vlastně pomůže pouze na tu primární otázku, jak uspět a jak jakoby vyjít s čistým štítem při tom fungování v rámci uměleckých institucí. Ale už se nezohodňuje postavení těch uměleckých institucí v nějakým širším společenským kontextu. Myslím si, ale přišel jsem jim. Já jestli můžu mluvit o zkušenosti z pedagogické fakulty, z výtvarné katedry, jak se tady připravují učitelé budoucí, tak tam samozřejmě se čtou i třeba nějaké Benjaminovy texty, hovoří se tam i o Žižkovi, i o Lacanovi a o dalších, ale zároveň také i třeba o filozofii jazyka a takhle, takže je to široké pole. Ale o těch, co jsem jmenoval jako Benjamin a Žižek a tak dále, tak o těch se tam nehovoří ve vztahu k tomu Marxovi. Že vlastně jako je na každém tom jednotlivém studentovi a na jeho píli a vytrvalosti, jestli on se skrz to dokáže k tomu prokousat. A obávám se, že v tom schodu, jakým to dnešní studium probíhá, si myslím, že spíš ne. Pokud mu nebude nějak pomoženo ještě. Já jestli můžu, tak si dovolím přidat svou zkušenost z FAMU, kde v prvním ročníku musí všichni studenti ze všech katedr přečíst Benjaminovo umělecké dílo ve věku své technické reprodukovatelnosti, ovšem bez jakéhokoliv zařazení do marxistické myšlenkové tradice, bez jakékoliv kontextualizace. Takže reflektováno to patrně bude všude, ale otázka je do jaké míry a co to v těch studentech zanechává. Můžu poprosit o další dotazy? Tak tamhle jeden. Tak prosím. Já jsem chtěl vás otázku, která zazněla před tím, a ta se týkala právě toho, jestli bychom měli tak příkře dneska vidět ten rozdíl mezi intelektuálem a masou, vzhledem k tomu, že došlo k masifikaci terciálního vzdělání a vzhledem k tomu, že tady máme fenomén jménem akademický proletariát nebo dokonce prekariát. A jak jsem už slyšel, jak jste se tady o tom bavili, tak mě napadá následující řešení. V podstatě i Walter Benjamin měl do kapsy hodně hluboko, a když to napsal, tak sám sebe viděl na straně, dejme tomu primárně na straně intelektuální buržoazie, nebo jak by to nazval. Prostě sebe k tomu řadil a právě proto potřeboval ten pojem zrádce, aby se vytrhl. Čili to, ty důvody tam nebyly jenom materiální, mi přijde v tom slova smyslu, že bádat je do té míry privilegium, že to je dobře zaplaceno a tak dál, ale ty důvody tam prostě byly i jako těžko uchopitelné materiálně, si myslím. A ty přetrvávají i dneska. Prostě privilegium, že někteří z nás se mohou zabývat ve svém čase bádání, prostě vzdělání. A v podstatě za to mohou brát méně než člověk, který pracuje v samoobsluze. Ale pořád je to nějaké intelektuální privilegium, když už neexistuje to privilegium ekonomické. Čili v podstatě bych navrhoval řešení, že ten problém přetrvává, pořád potřebujeme víc reakci, ale už ne tak výrazně a fakticky by nám mělo usnadnit tu zradu toho, že jsme na tom už docela dost špatně. Ale jako bohužel vidíme, že se děje tak trochu pravý opak.
A pak ještě k tomu samotnému textu. Václav je to 34 nebo co to je za rok? 34. Nevím, jestli bude souhlasit se mnou, mě na to přijde hodně nápadný, jak on se tam rychle vypořádává s pojmem autonomie. A to přesto, že v té době jako spatřil si to světa, které napsali rukopisy, kde se jako rýsuje ještě jedna jiná možnost. A jako řada marxistických estetiků na to najede, třeba tady i v Česku, že jo, nebo v Československu, a pohrávají si s tou myšlenkou, jak skloubit ten pojem tendence nebo stranickosti s tou autonomií. A to přes oslý můstek v podobě vlastně Marxovy charakteristiky umění jakožto nejvlastnější činností člověka, nebo teď úplně přesně potřeboval bych vidět jenom parafrázu, ale no, do té míry, do jaké vlastně práce i je nějakou seberealizací člověka, tak umění podle Marxe, je to důležitelný z těch rukopisů na, já nevím, dvou, třech místech, je potom bytostně jakoby tou jo, pravou lidskou činností charakteristickou a v tom slova smyslu má pro Marxe význam jakoby předpokládat nějakou autonomii. Mně přijde, že ten Benjamin tady se s ním vyrovnává trochu jako s takovým romantickým škvárem a jde rychle prostě dál a jo, což jakoby mě vede k otázce, jak toho Marx vlastně čet nebo nečet. Což to jako nechci teď pro něčeho zabíhat, ale jo, co si o tom myslíš? Já do toho moc nevědomu, nakolik mohu soudit ze způsobu, jak Benjamin používá tu umělskou autonomii v tomto textu, nebo jak o ní mluví třeba v uměleckém díle o své technické reprodukovatelnosti, tak žádné propojení se těmi Marxovými rukopisy tady nějak vizitelné není. Že v uměleckém díle ve věku své technické reprodukovanosti chápe uměleckou autonomii jako nějaký reziduum kulturního původu uměleckého díla jako vlastně jeho nějakou fetišovou charakteru. A vlastně tam se staví víceméně do protikladu se nějakou představou lidský emancipace, či úplně jiný věci, než to, jak se teď zmenilo toho Marxa. Máte další dotazy? Prosím. Já jsem tady poznám, k tomu zvyklad zněl, že ten... Že tak to nezahrnutí autonomie, nebo to, jakým způsobem se Benjamin vlastně na těch prvních, nebo možná na první stránce toho textu zbaví toho pojmu, tak to bylo vlastně trnem v oku, že dlouhodobě Adornovi, který tady zazněl předtím. To je vlastně jeden z klíčových bodů rozchodu Adorna s Benjaminem, který teda nebyl až tak zase jakoby osobního rázu, ale jako myšlenkovýho hodně. Je to vidět právě i na textech Adorna po válce. Text jako angažmá a podobně. A tam vlastně on kategoricky odmítá, co je ten projekt. To, co Benjamin dělá víceméně, nejen v tomhle textu, ale v jiných textech, je vytváření, nebo částečně dělá, vlastně vytváření nějakého legitimizace Brechtovy praxe. Nebo toho Brechtova projektu. A Benjamin odmítá, Adorno odmítá tenhle ten způsob právě legitimizace. A vlastně i to Brechtovo divadlo částečně teda. A vlastně právě kvůli tomu, že se zbavuje toho termínu autonomie, který podle Adorna zachovává ten, jak víte, prostě zachovává ten utopický potenciál jakoby ve společnosti, vlastně poslední místo, který tu zbývá. A to, že ten Benjamin jakoby v tom textu se ho zbavuje, tak to vlastně Adorno třeba právě v tom textu angažmá kritizuje, ne přímo teda ve tomhle textu, jako něco, co pak zbavuje to umění jakýkoliv schopnosti rezistence. No. A ukazuje to na tom, že pak že vlastně pak trpí i ta kvalita a ukazuje to na některých Brechtových hrách. No. Že se to vyprázdní do tezovitosti. To, co ten Benjamin hájil, čili ten úpadek kvality, který je vykoupený vlastně tím, že se zaměříme ne na ty starý rozdíl mezi formou a obsahem, a já nevím, na stavbu a základnu, ale že budeme všechno vnímat, jako, že budeme literaturu vnímat jako techniku a produkci. A tím pádem ten úpadek kvality bude vykoupený tou masou, tou vlastně skutečnou změnou, která přinese nějakou novou kvalitu. Tak to vlastně
to vlastně Adorno poučen ještě ke všemu tím vývojem socialistického realismu a vlastně Brechtovým takovým, že specifickým vztahem k tomu východnímu bloku, tak tohle on vlastně jakoby ostře kritizuje. Tak to bylo jenom... Obou řečníků mě zaujalo v tom Václavově vystoupení ten motiv, v momentě se zmiňoval o doxu. Já mám podobný názor a spotřebuji v tom vlastně to, co se objevuje u Benjaminace, velmi kritizováno právě v tom německém díle na věku své technické reprodukovatelnosti a sice estetizace politiky, na kterou komunismus musím si odpovídat politizací umění. Není to jenom případ doxu, ale je to takový jako nejmarkantnější zrovna. Jak se s tím vyrovnávat? Jak prostě v rámci té umělecké komunity na tohle reagovat, jak vytvářet nějaké vlastní nezávislé prostory, aktivity a prostě nesklouzávat k tomu, že budeme dělat výstavy, na kterých jsou na zemi polštářky a je tam popis Occupy Wall Street, pojďme si to nasimulovat, jako čím už vlastně ten protest soustředíme do jako nějaké bílé galerie a nikoli ven na ulici, kam patří, čiže jako naprosto neutralizujeme. Jestli vy taky spatřujete v tom a nebezpečí a pokud ano, jak na to máme reagovat? Já si myslím, že to je problém obecně instituce jako taková, jo? Nebo já si pamatuju, teďka nedávno Václav měl příspěvek na konferenci SOKU, kde jsme řešili teda avantgardu a její nějaké pokračování, nebo vztah avantgarda socialistického realismu. Vím, že Václav měl v tom příspěvku právě, že zrovna jako avantgardní snažení, tak to, co díky čemu je jeden z těch možných jedna z těch možných příčin, proč jako to ztroskotalo, bylo právě to uzavření do té instituce galerie, která vlastně jakoby to vykastrovala. A to jakoby to učeníme pořád. No. To nějaká prostě nebezpečí institucionalizace a ať je to jako umění, ať je to protest. V tom doxu vlastně to není jenom umění. Tam dneska mají tam tu agoru, ten program, kdy si tam zvou vlastně ty nejradikálnější aktivisty, aby tam přednášeli. Všichni tam snad byli jako z té české aktivistické scény. Myslím si, že ti aktivisti to neřeší tak jako umělci a prostě jdou prostě diskutovat kamkoliv. No, je to tu přítomný. Otázka zní, jestli vlastně nějaký a priori vymezení se a snaha neušpinit se, jestli vůbec je vůbec možná v tom současném stavu. Já děkuji za takový hmatatelný příklad, jak se dalo zmiňovat, co se vlastně může dít na takový ukázkový výstavek doxu. To je vlastně dobré doplnění k tomu, na co jsem chtěl mít, že tomu předsedku napadlo a mě způsob, jak to hmatatelně představit. No, vlastně ten důvod, proč jsem se k tomu dáme textu teďka obracel, vlastně spočíval určitý snaze zapovědět se na tuto otázku. Já si teda rozhodl Dominika, nemyslím, že by Chomce mění měli bránit nějaký institucionalizace, kterou by se něco by to znamenalo, jsem k tomu, že umění instituce svou povolu. Já jsem neříkal brání. Dobře. No, vlastně mi nezbývá, než tak trochu zopakovat, co jsem říkal v tom příspěvku. Ten dox je právě ukázka toho, kde v rámci nějakého ustaveného způsobu, jak ta instituce funguje, je tam dozvána nějaký společenský problém, ale vůbec není problém dozvána samotné to fungování té instituce, že to je prostě galerie, bílá kostka, kde se platí vstup, která existuje díky nějakým soukromým sponzorům a tak dále.
že vlastně samotná ta instituce se podřídí na tom nějakým společenským vzduchu, které kritizuje těmi výstavy, jak se tam odehrávají. Takže jako nabízející se řešení nebo představa nějakého postoje, který bude aspoň trošku jakoby méně pochybný, je prostě reflektovat ty institucionální mechanismy, ve kterých se pohybujeme, musíme přímo tam tematizovat v té tvorbě, nebo prostě nějak po každé se klást otázku, do jaké míry se ušpiním, a klást si otázky potom, nakolik je tam nebezpečí nějakého pokrytectví nebo rozporu mezi tím, co vystavuju, a tím, kde to vystavuju. A mám pocit, že úplně nejlepší, co by dneska mohlo umělec udělat, je hrát se na aktivistu v nějakým takovým oficiálním výstavním prostoru. Když někdo předělal ten transparent, tak by tak se měl spojit s někým, kdo požádá demonstrace a dostat ty transparenty do hlubce. Děkuji za odpovědi. Dominik to vlastně zmínil, že umělci zrovna konkrétně v tomhle případě jsou důslednější, mají tendenci třeba ty instituce bojkotovat, nechodit tam, než aktivisti, než členové různých protivládních iniciativ, kteří tam vlastně chodí a diskutují, nemají s tím problém. Takže to já si říkám, jestli by bolševici, menševice a esteři byli zváni do carského paláce, jestli by jako proběhla nějaká revoluce někdy, kdyby měli možnost se vyjádřit svobodně a diskutovat a měli na tu agoru. Ještě poprosím o další dotazy. Během 15 minut by měla začít další panel, takže poprosím o stručnost. Prosím. Dobrý den, že jestliže podle Benjamina výzvou pro revolučního umělce je odklon od osobního prožitku přestavby institucí, není to cestou právě expanze principů umění a poezie do těch ostatních institucí. To je dělat vědu jako umění, školu jako umění, média jako umění. Aplikovat ty principy, které jsme zvyklí aplikovat uvnitř uměleckého díla při tvorbě činnosti v rámci těchto dalších institucí. Nemůžu mluvit za mě, nevím, jestli mám na to odpovědět, ale k tomu aplikování principu, které používáme v umělecké tvorbě na jiné sféry, ta celá úvaha, kterou jsem se tady pokoušel interpretovat, se týká otázky toho, jaké vlastně jsou ty principy, které používáme v samotné umělecké tvorbě. Ten první krok, který je asi potřeba učinit, je reflektovat to, jak tvořím. A teprve pak se klást otázku po možnosti přenést toto do nějakého širšího kontextu. Pokud mám mluvit za sebe, tak já osobně budu učit takovéto vizi velmi skepticky. Dříve vědci na estetickou stránku nekašlali tak, jako v posledních dekádách. Když se podíváte na nějaké studie třeba z poloviny 19. století nebo starší, tak to má i velkou estetickou hodnotu. A když se těmi časopisy probíráte třeba ke stále novějším a novějším článkům, tak ta úroveň prostě upadá. Ti vědci na to v poslední době opravdu takřka kašlou. Ale i třeba v 60. letech, když pojímáte, jaké se publikovaly fotografie tehdy a co je někdo schopen a ochoten odevzdat teď, tak je to propastný rozdíl. Takže skutečně jako chtělo by to, když už neumění, tak aspoň nějaké základy estetiky k tomu. To byla poznámka tady. Prosím o poslední dva dotazy. Dobře, v tom případě pokud si... Ještě se dotaz, tak bych to ještě poznámku, konec konců připomněl mi Lukáš, mám další
že jsem se zase zapomněl představit, jmenuji se Honza Macháček a měl mi to znamenat k tomu dělat život jako umění. To mi připomnělo, jak jsem četl knížku o Kung Fu, kde se psalo, že se má celý život dělat jako bojové umění. To je přístup, že samurai štípe dříví podle kodexu Bushido. Tak děkuji vám v tom případě. Bych vás ráda pozvala na další panel, který začíná 11.45 Řecko jako sociální laboratoř Evropy, kde vystoupí náš řecký host. Ve 2 hodiny budeme pokračovat panelem odbory sociální hnutí a marxisté, kde vystoupí Joe Kerzwell. 16.00 potom po polední pauze sociální hnutí a odbory ve světě. Bude takový velký panel se všemi zahraničními hosty a našimi dvěma zástupci. 17.45 relevance marxismu pro dnešek, filozof Michal Holzer ze Soku. 19.00 rasismus a Romové, velký panel se všemi našimi hosty. A ve 21.00 promítáme Buñuela, nenápadnou kuma buržuazie. Takže děkuji vám za účast, ráda bych vás upozornila, že nové číslo Solidarity je k dispozici tamhle za stánku. A děkuji oběma řečníkům a Pavlovi.